Tak, když jsem byl do Donbass, tak jako nahoře, tohle to bych vám představil duo Puma a Maso. Kája Pumanová a Kateřina Masopustová si pro vás připravili vystoupení. Jsou to členky oddílu sportovní gymnastiky Sokolu Moravská Ostrava 1. A připravili si pro vás vystoupení Debo. Už mají na trénu manažera, že se jim to povedlo, tak drží palce děvčata. Děkujeme.
Danovi neboli Dany a přijďte se zatančit.